Tak ešte raz, dobrý deň, vítam vás na dnešnom ďalšom pokračovaní online webináru, ktorý organizuje firma Alto Slovakia. Tento webinár je tentokrát riešený v spolupráci s českou firmou Hores Plus a je organizovaný nielen pre slovenských, ale aj pre českých zákazníkov hotelového systému Hores, takže je taký medzinárodný. Moje meno je Vladimír Marcinko a som vo firme Alto Slovakia technikom a konzultantom zameraným na hotelové systémy. Za český Hores je spoluorganizátorom pán Ondrej Kunc. Akékoľvek otázky alebo riešenia, ktoré vám budú dnes predstavované, môžete po webinári pokojne konzultovať priamo s nami. Na začiatok také technické upozornenia alebo rady. V prípade, že chce niekto položiť otázku, je dobré si cez program zapnúť mikrofón, ktorý máte teraz všetci vypnutý, alebo môžete priamo písať otázky do chatu a budú vám v priebehu webinára odpovedané. Webinár je nahrávaný. Nahrávky tohoto webinára budú zverejňované na našich webových stránkach. Pre našich slovenských zákazníkov, ktorí sa zúčastňovali už v minulosti týchto našich webinárov, taká informácia. Nahrávky všetkých predchádzajúcich webinárov postupne začínajú byť prezentované na našej webovej stránke, takže ktokoľvek si môžete tieto aj predchádzajúce webináre pozrieť, ak vás tie témy zaujímajú. Ale poďme už na dnešný webinár. Dnešný webinár bude venovaný bezkontaktným procesom v hoteli počas terajšej ťažkej COVID doby. Je potrebné sa na takéto procesy celkom pripraviť, takže budú vám prezentované určité riešenia. Tieto riešenia vám predstaví firma MyStay, takže už nebudem viac rozprávať a rovno odovzdávam slovo pani Paulíne Zichovej z firmy MyStay, aby vás s týmito riešeniami oboznámila. Ráda moc krát děkuji, pane Marcinko. Já si tady nasdílím screen, všechny vás tady dneska vítám. Jsem ráda, že jsme se sešli opět v hojném počtu, stejně jako minulé. Při minulém semináři jsme řešili především marketing a jak v podstatě promovat lepší cestu v rámci prodeje vašich služeb na vašich hotelech, jakmile se hosté vrátí zpátky. A dnešní webinář máme zaměřený především na automatizaci některých procesů na recepci a především i sdílení názorů a statistik z vlastně nových post-covid chování hosta a také zkušenosti hoteliérů. Budeme tady mít vzácného hosta na konci, takže se doufám máte na co těšit. Tedy vítejte na webináři, který má název Požadavky post-covid hostů a nebo žádaná bezkontaktní cesta hosta. Úplně na začátek bych s vámi chtěla sdílet několik zajímavých faktů. Věděli jste, že průměrná dnešní obsazenost po celém světě v rámci hotelů je okolo 8%. Už přibližně 20 milionů lidí bylo propuštěno bohužel z našeho sektoru, ze sektoru hotelnictví. Průměr opět celosvětový plat recepčního je okolo 1500 €, ale zase na druhou stranu, když vezmeme zase ty pozitivní fakta, tak až 9krát se navýšil online prodej hotelových služeb v post-covid době. To znamená od doby březen až k dnešnímu dni. Celkově, to je jenom takový určitý fakt, trvá 5 minut procesovat jednu osobu na recepci a to je opět průměr. Může to být kratší, ale může to být taky mnohem delší. Co se týká checkoutu, tak tam máme zprůměrovaný čas okolo 4 minut. Co se týká post-covid chování hostů, tak okolo 85% lidí již v dnešní době žádá právě online check-in registraci do hotelu.
My věříme, že během 5 let, a bohužel, nebo možná bohu dík, COVID tento fakt značně zrychlil, je, že celý koncept recepcí, tak je známe dnes, tak se změní a věřím, že se změní k lepšímu, tak aby jsme se víc přiblížili od administrace, která se v současné době probíhá na té recepci, to znamená spousta papírování, platby, vydávání karet, nic, co by mělo společného s nějakým příjemným zážitkem, ale naopak se to stočí právě k těm zážitkům a k tomu pohostinství ve vašich zařízení. Takže věříme, že během 5 let se kompletně ta recepce změní. A jak? Tak o tom vám doufám dneska přiblížím. Co se týká MyStay, tak s MyStay propojujeme nebo snažíme se vás propojit s vašimi hosty hned po rezervaci. Mé jméno je Pavlína Zichová, já jsem zakladatelka a stávající jednatelka MyStay a se mnou tady je i moje kolegynka Mariana Víková, naše obchodní ředitelka z MyStay a ta vám je k dispozici případně na chatu. To znamená, jakékoliv dotazy byste měli od teďka dál, prosím, pište vaše nápady, podněty právě dole do chatu, je tam okýnko klasicky buňka k povídání, napište nám tam to, co chcete, to, co potřebujete a my se k tomu buď na konci dostaneme, anebo Mariana po případě přátelé z Horec nebo z Alta se vám k tomu v průběhu vyjádří, takže určitě komunikujte s námi i v průběhu toho našeho webináře. Co se týká MyStay, na úvod je asi dobré nás trošičku představit. My jsme hotelový software, který propojuje hotely a hosty po rezervaci a snažíme se měnit některé zbytečné administrativní procesy recepce na bezkontaktní a automatizované. Ty části, které my měníme, tak je to tedy automatizovaná komunikace, ať už před příjezdem, v průběhu nebo po odjezdu. Digitalizujeme check-in proces, to znamená celou tu registraci hosta, platby i klíče. Je možné veškeré informace digitalizovat, prodej vašich služeb dát hostům do telefonu a potom vlastně na konci digitalizovat checkout. Máme to štěstí, že můžeme mít skvělou integraci právě s vaším systémem Horec, a do budoucna dokonce tu integraci ještě zlepšujeme a tak, aby ta automatizace byla opravdu kompletní. Výhodou tady toho všeho speciálně v této době je, že používáme pouze zařízení hostů, co znamená, je to COVID-proof, to znamená, každý má svůj telefon, svůj tablet nebo svůj počítač a není už nutné používat jakékoliv jiné nástroje. Jsme vlastně celosvětově top prodejní a check-in software vyhlášený Hotel Tech Reportem, takže doufám, že to, co vám tady říkám, je postavené na základě faktů a reálných čísel. Tak a teď už bych se vrhla na ty zajímavé data, kvůli kterým dneska tady jsme. Začala bych úplně tím základním, to znamená, jak se změnilo chování hostů po té pandemii COVID. No, my jsme stále v té pandemii, ale řekněme od března a dál. My jsme zaznamenali velký nárůst online check-inů, online checkoutů a objednávek služeb. Dále se nám změnily typově ty druhy služeb, které se objednávaly a k tomu už se dostanu dál. Ten nárůst používání bezkontaktních nástrojů se zvýšilo o 800%, kdy jsme měli nějaký standard, tam dole vlastně vidíte ten dropdown celosvětově, že to šlo vlastně dolů, ale zase v létě, kdy se ty čísla, alespoň tady ve střední Evropě a v Evropě celkově, jelikož jsme měli léto, tak se vlastně vyhouplo, ale vyhouplo se to 8násobně oproti tomu používání zelené linky na používání té zelené linky opět vlastně v tom červenci nebo july, augustu a potom vlastně september už trošku šel níž. Každopádně máte tady vlastně rozložení věkových skupin, které použili check-in. Standardně si říkala, že to budou používat pouze mileniálové, není tomu tak. Máme rovnoměrné zastoupení těch hlavních 4 skupin, tedy od 20 do 30, od 30 do 40, od 40 do 50, ale i od 50 do 60 jsou hlavní vlastně uživatelé, kteří jezdí do hotelů, který právě používají MyStay. Každopádně vidíte tam, že tam máme i uživatele 81-90, ale i příkladem 61-70 nebo i lidi okolo 80. A jelikož je to jednoduché kliknutím na web, tak
tak vlastně v současné chvíli všichni už umíme používat telefony nebo tablety. Co se týká zdrojů, odkud ty lidé přicházejí, tak je jasně vidět, že lidé jsou zvyklí používat rovnoměrně zase e-maily, SMSky, což pro nás byl taky zajímavý fakt. A ten guest web, to je příchod z Wi-Fi. To znamená, na hotelu, když má hotel spuštěnou Wi-Fi, je možné tam nahrát například QR kód nebo link, přes který si ten host umí udělat i online check-in, ale k tomu se zase ještě dostaneme. Takže i 11% hostů z těch všech bylo schopných, pokud si neudělali check-in před příjezdem, vyplnit si ten online check-in přes svůj vlastní telefon právě v hotelu přes tu bezkontaktní Wi-Fi. No a tohle je jedna z mých asi nejoblíbenějších čísel. Představte si, že jste host, vy od svého hotelu dostanete návrh několika zajímavých informací a to, abyste si zpříjemnili tím, že si uděláte před příjezdem registraci, tu si vyplníte, tak až 74% lidí, co si vytvořili check-in kartu, to znamená vyplnili si tu klasiku, tak si zároveň pořídili online službu, to znamená, byli schopni si potom objednat jednu z vašich služeb, což by předtím například vůbec neudělali, protože na té recepci na to nebyl čas. Tak a teď je otázka, co vlastně se dá od digitalizace a automatizace těch recepčních procesů očekávat. My jsme se to vlastně rozdělili na dvě hlavní věci. Vy buď můžete ušetřit peníze, pokud jste menší zařízení, nemáte třeba tolik služeb, který byste nabídli, tak v tomto případě to ušetření může být v případě ušetření za noční recepci, ušetření vašeho času, pokud si spravujete sám to celé zařízení a všechno vlastně ty pozdní nájezdy nebo po případě i kompletně během dne i v průběhu noci můžete dělat všechno online, to znamená, tam šetříte čas a peníze. U těch větších zařízení, kromě toho, že se dá ušetřit úplně stejně, ušetřit si peníze, tak ale i je tam markantní část toho vydělání si peněz, jelikož k tomu všemu, že my odstraníme nebo se odstraňují procesy na recepci, tak ještě k tomu vy vlastně ten zbylý čas toho recepčního se dá využít úplně jinak. A to využití je, že se o toho hosta budete starat, budete znát jeho data a takové, řekněme, zajímavosti a jakmile ten recepční bude vědět, může už k tomu vašemu hostovi přistupovat jinak, což dává i možnost vydělat si více peněz. Ale opět se k tomu dostaneme. Za vás je hrozně důležité, abyste si, ať už to, co dneska budu povídat, nebo i bez toho řekli, protože na to teď je, řekněme, nejlepší čas, když zapomenete na to, že ty investiční peníze třeba nejsou tak velké, ale zkuste si namodelovat sami, co je ten ideál, ke kterému byste se chtěli přiblížit. To znamená, nepasujte sami sebe na nějaké řešení, ale zkuste vymyslet si váš ideální postup, k čemu chcete, nebo co chcete tomu hostovi ve finále nabídnout. To znamená, je to opravdu zrušení recepce a jenom vlastně pomoct hostovi vstoupit do toho vašeho hotelu nějak originálně. Je to opravdu na vás, ale je hrozně důležité, abyste si to navrhli všechno sami vy a potom vlastně se poohlídli po případě po řešeních. A věřím, že zrovna teď je na to ta nejlepší doba, jelikož plno řešení nabízí možnosti free trialu a to kvůli tomu, že se vám snaží být vstříc v téhleté šílené době. Tak a já jsem si vlastně připravila 4 základní kroky k tomu, kde byste se teoreticky měli zamyslet, jak si můžete do budoucna, ať už třeba v tom post-covid době, kdy opravdu hosté začnou masivně jezdit, anebo i teď v průběhu té, řekněme, nižší sezóny. Tak, první zaměření je zaměřit se na rezervaci. Zde vlastně v rámci rezervace se stalo strašně moc důležitých věcí, které je důležité i zakomponovat právě do vašich rezervací. Vy představte si, že teď někam pojedete jako hosté. Máte pocit, že byste si klasicky zarezervovali měsíc dopředu ubytovací zařízení, když ani nevíte, že za měsíc vás třeba nechají k nám do Krkonoš přijet, nebo po případě my, kdybychom jeli do Tater, no nemáte tu jistotu a chcete přijít o peníze, no nechcete. Bohužel, a je to potvrzené i od Bookassistu,
Simple Bookings nebo od booking.com, kdy říkají, že vlastně to rezervační období, to rezervační okno, které standardně bylo klidně i měsíc a více, tak se strašně zmenšilo a teď to rezervační okno je řádově počítáno na dny. Těmi dny se myslí 3, ale klidně i last minute, třeba ze dne na den. Důvodem je, že hosté vlastně bookují až do doby, kdy mají jistotu, že opravdu jsou schopní do toho vašeho ubytovacího zařízení přijet. To znamená kratší rezervační období a údajně, co tvrdil vlastně Book Assist a právě Simple Bookings, což jsou enginy nebo nástroje pro přímou rezervaci, tak zaznamenali více přímých rezervací, což je dobrá zpráva. Celkově i vlastně s těmito firmami, co jsem zmínila, tak jsme přišli na to, že lidé v dnešní době hlavně vyhledávají 3 věci, které je důležité v tom bookovacím procesu zmínit. Jednak je musíte ujistit o tom, že jste bezpečné místo a že se u vás děje social distancing, to znamená, že se u vás udržují odstupy, to znamená například nemusí se trávit tolik času na recepci, máte zajištěné snídaně, je možné si objednat snídaní na pokoj a tak dále a máte vlastně transparentní úklidovou politiku, to znamená i ty úklidy s nimi sdílíte. Divili byste se, ale dělá to strašně moc právě v té předrezervační fázi. Je důležité taky, abyste vymysleli nějaký způsob, jak tomu hostovi nabídnout bezkontaktnost. Příkladem je odstranit možnost jít na snídani, ale dát mu možnost donést tu snídani na pokoj. Už tohle je určitý bezkontaktní přístup, který nabízíte tomu vlastnímu hostovi. My jsme s našimi hotely jsme šli cestou i například nálepek na dveře, ahoj, jsme bezkontaktní, je to možné to mít i v angličtině, spravuj si celý svůj pobyt online, ale vlastně té kreativitě vaší se mezi nekladou, jenom v podstatě pro vás tady mě teď vyběhlo něco, pardon. Tak, super. Tady vlastně máte příklad jenom toho, jak můžete komunikovat tu vaši bezkontaktnost nebo ten váš bezkontaktní přístup. Snídaně, možnost vyplnění check-inu na pokoji. Je to opravdu na vás, ale dělá to velké procento nárůstu rezervací. Když jsme vlastně porovnávali v létě hotely, které měly nebo promovali bezkontaktní přístup, ať už bezkontaktní check-in, obdržení služeb nebo i check-out, versus hotely ve stejné lokalitě, stejné velikosti a stejných, řekněme, lokalita, hosté a stejná velikost toho hotelu, tak jsme zjistili, že ten rozdíl mezi obsazeností byl třeba 20-30%. A když se vlastně hoteliéři ptali hostů, jakým způsobem, co se jim tam na tom líbí, tak právě zmiňovali ty možnosti bezkontaktnosti. Určitě jsou hosti, kterým to je jedno, který budou rádi na recepci a vyřídí si to standardně, ale jsou tací, u kterých to v současné chvíli ten jejich přístup hodně ovlivňuje. Tak a my jsme teď zaseknutí, tak to nevím proč. Tak, malý moment. Jo, tak tady jsme se trošku zasekli. Tak zkusíme takhle, super. Takže doporučené 2 věci, které doporučuji právě i z Booking Engineu, jsou jednak nové filtry, které byste si měli uvést jednak v rámci OTA, jednak v rámci vašich webových stránek, po případě třeba i na vašich sociálních médiích, a to je, že máte bezkontaktní přístup, že jste bezkontaktní hotel a že máte tuto možnost pro hosty. Plus je důležité se zamyslet nad podmínkami zrušení. To znamená možnost přebukovat nebo zrušit pobyt v nějakém tom kratším časovém booking okně. Po případě za již objednaný pobyt nabízet možnost nějakých voucherů. Údajně je to jedna z těch věcí, které potom rozhodují. Co se týká rezervací, tak vlastně v této... Pane Marcinko, můžete když tak vypnout mikrofon?
Děkuji. Tak a co se týká té rezervace, tak vůbec první krok, začněte mít k dispozici bezkontaktní přístup. Začněte jej promovat, to znamená, ať už na těch stránkách, sociálních médiích a podobně. Pokud máte zařízený online check-in nebo online check-out pro hosty, začněte to jednak si udělejte třeba speciální řadu na recepci, pokud je nutné, aby ty hosté se tam ještě zastavovali třeba na vydání klíčů, pokud tohle to nemáte zařízené, tak vytvořte tam speciální řadu, ale tuhletu informaci opět promujte na místě, kde se dělá ta rezervace. Dělá to velký vlastně rozhodovací část nebo kus toho v tom rozhodovacím procesu. No a pokud máte ten online check-in a online check-out, je dobré ty hosty odměnit a je dobré jim v rámci té rezervace říct, že právě za ten online check-in a check-out odměníte a něco jim třeba nabídnete zdarma. Jeden z našich klientů, je to hotelový řetězec, tak svým klientům nabízí vlastně velké slevy na služby, pokud vlastně začnou používat ten bezkontaktní přístup a mají s tím úspěch. Takže je to jeden z důvodů, proč to tady s vámi sdílím. Krok číslo 2. Automatizujte recepci. To znamená, uvolněte ruce recepčnímu od zbytečné a neoblíbené administrace. Tím pádem se zbavíte front. Alespoň v té velké, v tom nadneseném smyslu. Jak? My určitě nechceme brát práci recepčním, ale je to jenom o změně přístupu k tomu, co ten člověk na té recepci bude dělat. Věřte mi, že check-in a check-out je jeden z nejneoblíbenějších aktivit, které dělá jak host, tak ale i ten recepční. Statistiky mluví poměrně jasně. Takže, jak vůbec na automatizaci hotelu? Automatizovanými zprávami je důležité začít. Ať už jsou to SMSky, ať už jsou to e-maily, nebo to jsou nějaké chatboty. Je důležité, abyste před příjezdem hostovi co nejvíce informací poslali předem. To znamená, v kolik je check-in, jaká je Wi-Fi, kde se dá zaparkovat, jaké další služby mu nabízíte a plus poslat možnost právě udělat check-inu. Uleví to jednak rezervačním oddělení, ale jednak i tomu celému procesu na té recepci. Host bude informovaný, bude přesně vědět, co má dělat, bude přesně vědět, kam má jet a ještě k tomu si vlastně vyplní ten check-in. Tím pádem vy budete mít větší pravděpodobnost, že ten host si potom i něco objedná. 74% lidí, co udělali check-in, si potom i něco objednali. Tak, úspěšnost těchto nástrojů je velmi často od nějakých 60% cca do 85% toho open rateu, to znamená toho, že si to ten host rozklikl, otevřel. Co se týká prokliků už potom do těch stránek jednotlivých, tak tam se cca tyhle ty nástroje točí okolo 40 až 65%. Tak, digitální check-in registrace. Co si pod tím představit? Host si v podstatě vyplní svoje základní údaje, které by standardně psal do té papírové registrační karty, které mu dáváte k vyplnění na hotelu. Pokud chcete, tak nástroje i umožňují naskenovat jeho pás, pokud například máte tu kompletní bezkontaktní přístup. Pokud nechcete, tak ten sken toho pasu tam nedáváte. Host následně, stejně jako by to udělal na té vaší check-in kartě, odsouhlasí vaše hotelové podmínky, nesmí se kouřit na pokoji pod nějakou pokutou, prstem vlastně podepíše tu registrační kartu na svém telefonu, tabletu nebo počítači. V další fázi, pokud o to stojíte, tak je možné, aby host si zaplatil ten pobyt online. A pokud máte tu možnost, tak aby si i někde buď vyzvedl klíče, klasické, které ten máte, a nebo je možné mu zaslat potom elektronické klíče. Ale k tomu se opět ještě dostanu. Těch ušetřených minut per osobu je minimálně 5 minut. A teď otázka potom, co s těmi 5 minutami per toho každého hosta. Výstupem té digitální check-in registrace je klasická check-in karta, kterou vy znáte. Tu check-in kartu si můžete vytisknout, ale jelikož je dobré teď mít green přístup, to znamená myslet ekologicky, v případě MyStay vůbec není nutné tu registrační kartu pro cizineckou policii tisknout.
vy si ji vlastně necháváte zaarchivovanou v tom systému a kdykoliv přijde cizinecká policie, která chce vidět například měsíc nebo konkrétní karty, vy si je dohledáte, můžete si tyhle vytisknout a po případě jim je můžete naposílat, po případě jim je můžete ukázat vlastně v počítači. Všechno tady z toho je možné a je už jenom na vás, jaký přístup zvolíte. Každopádně není nutné veškeré ty karty archivovat, jelikož je máte archivované digitálně. Přístup cizinecké policie v České republice už má výklad takový, že je možné udělat online check-in i online check-out. Speciálně bylo vydané doporučení ministerstvem zdravotnictví, bylo to myslím někdy na konci března nebo na začátku dubna, právě pro doporučení, jak bojovat s COVID, bylo právě mít online check-in a online check-out. Takže ten přístup se rapidně změnil, což je opět pozitivní vyjádření. Jak jsem slyšela od kolegů ze Slovenska, taktéž je to možné a tam jsem dokonce slyšela, že dokonce i cizinecká policie je benevolentnější, což je mnohem lepší přístup. Tak, co se týká digitálních informací, vždycky je důležité říct si, že když se zeptáte recepční nebo rezervačního oddělení, říkají, že je to standardně o cca 15 až 20 neustále se opakujících otázkách. Vy tyhle ty otázky můžete jednoduše digitálně zpracovat, to znamená check-in čas, check-out čas, čas snídaně, Wi-Fi, jak se k vám dostat, čím se u vás dá platit a podobně. Řekněme, že stát frontu jenom kvůli tomu zeptat se na to, v kolik je například checkout nebo od kolika do kolika je snídaně nebo jaká je Wi-Fi, tak je poměrně dost obtěžující. To znamená druhá část, která otravuje jak hosta, tak částečně i vašeho recepčního. Musím říct, že ty top vyhledávané informace, které jsou, tak jsou 4 evergreeny a za covidu k tomu připadl 5. Ty evergreeny jsou přímo v tom pořadí tak, jak jsou uvedené, to znamená, v kolik je check-in, v kolik je check-out, v kolik je snídaně a kde a jaká je Wi-Fi. To byly klasika 4 před covidem a v rámci covidu se k tomu přidalo právě COVID-19 bezpečnostní opatření právě ve vašem hotelu, který skýtá i právě jaký je tam úklid, jaké dodržujete rozestupy a co všechno děláte v hotelu právě pro to, aby se host u vás nenakazil, anebo aby se COVID-19 u vás nešířil. Tak a dostáváme se k digitálnímu checkoutu, a to znamená k odhlášení se z vašeho hotelu. Jednak je možné, aby si host podíval na účet, vlastně napsal vám, jakou měl konzumaci v minibaru. Vy potom můžete vystavit platbu a následně z Horesu vlastně stáhnout fakturu a tu hostovi opět digitálně poslat. Takže bezpapírová forma bezkontaktního odhlášení z hotelu. Je možné, aby se ten host jenom stavil na recepci, po případě třeba jenom zaplatil na recepci, ale vlastně co se týká papírové podoby, tak tu se snažíme úplně odstranit, ale vy tam samozřejmě jako vy sami máte možností mnoho, ale je dobré eliminovat řekněme ty body, kdy se čeká, kdy se něco zbytečně vyřizuje, to, co se dalo vyřídit třeba během snídaně, už vlastně přes telefon hostu. A jak jsem říkala předtím, přibližně 4 minuty ušetřené per jednoho hosta v případě toho digitálního odhlášení. A konečně se dostáváme k mému velmi oblíbenému tématu a to jsou klíče. Je to takové téma, které asi pálí úplně nejvíce v rámci té digitální cesty hosta, jelikož se standardně říká, že pokud chcete digitalizovat klíče, je to poměrně náročná investice, což není zrovna to správné slovo, které bych tady ráda používala právě v období covidu, jelikož všichni dobře víme, jak to je s obsazeností a s naším cashflow. Každopádně je určitě dobré si říct, jakým způsobem se klíče vyvíjely a jaké tady máme možnosti do budoucna. Já jsem použila slide našeho partnera Forsuits, což je holandská velmi progresivní a zajímavá firma, která vyvíjí
vlastně čipy do stávajících řešení v hotelech a používají právě tu poslední verzi, což je takzvané IoT, což je Internet of Things, a to je vlastně ovládání věcí přes telefony nebo vlastně přes internet, tak aby ty věci začaly dělat to, co vy potřebujete. Ve vašem případě je to otevření dveří, ať už do hotelu, anebo i potom následně do pokoje. Když si podíváte ten vývoj těch klíčů, tak standardně jsme na RFID čipech a je určitě plno z vás a je dobré si ověřit, jaké druhy klíčů teď máte, tak abyste potom mohli postupovat pro to, jak je případně do budoucna třeba do 5 let vyměnit, tak zjistit si, jestli už náhodou v současné chvíli nemají zabudovaný takzvaný Bluetooth. Pokud mají zabudovaný Bluetooth, jste alespoň v té zelené zóně. Zelená zóna znamená, máte možnost nasadit online elektronické klíče. Bluetooth funguje pouze, bohužel, zatím jenom přes mobilní aplikace. V tomhle případě je tedy nutné, aby když si host chce otevřít pokoj, tak si musí bohužel stáhnout nějakou aplikaci. Mezi ty aplikace patří například aplikace Asabloy, Salta, po případě například OpenKey a další mobilní aplikace. My osobně jsme byli vývojáři mobilních aplikací okolo 6 let a byť ta používatelnost byla vysoká, jakmile ji host stáhnul, bylo ale velmi těžké přesvědčit toho hosta vůbec tu aplikaci se stáhnout, speciálně v hotelech, kdy byl na 1 nebo 2 noci. To znamená, pokud někam jel na 14 dnů nebo na týden, stáhnutí aplikace pro něj nebyl až takový problém, ale u těch klasických city hotelů to byl velký oříšek. Takže Bluetooth už se dá v současné chvíli použít, můžete nechat hosty otvírat vlastně přes telefon, právě přes Bluetooth, vezmete si telefon, přijdete k těm správným dveřím a ten Bluetooth vlastně bude komunikovat s těmi dveřmi a ten zámek vlastně otevře. Na druhou stranu, ta část, kterou například nabízí Forsuits, což je to Internet of Things řešení, to znamená ovládání přes Wi-Fi, vy vlastně přijdete ke dveřím a jenom kliknete na tlačítko a vlastně přes internet se ty dveře otevřou. Takhle vypadá vlastně řešení od těch Forsuits, kdy máte vlastně jenom vložku, kterou nasadíte na vaše stávající řešení, což je to prostřední. Takže vy už máte stávající řešení a na to se vlastně jenom nasadíte vložka. Takovýhle řešení, jako je Forsuits, začíná být poměrně zajímavé množství. My osobně komunikujeme ještě s firmou Lynx, což jsou Američani, a ještě tam máme 2 další firmy, které teď vlastně prozkoumáváme, jak je správně případně napojit. Tak a já jsem si tady pro vás připravila ukázku mezi Horesem a vlastně Majstiem v rámci zpracování klíčů. Takže tady teď vidíte rezervaci, která má už přiřazený pokoj, to znamená pokoj 101, a v rámci toho vlastně díky té naší automatizaci MyStay Hores, všechny informace, které padnou do Horesu, automaticky MyStay má taktéž zpracované. Tak, já to tady trošku posunu. Tady vlastně vidíte, že v rámci té rezervace, tak to jsem teď přejela, tak v rámci té rezervace už je všechno vlastně automatizovaně nahráno a host jednak dostal, známe tedy i číslo pokoje, a host dostal e-mail, který vlastně říká, tady ještě můžete případně přeposlat znova ty klíče, a takhle je vlastně ten e-mail na straně hosta, který má váš text. Kromě toho, že mu říká, jaký má pokoj, tak on vlastně si může kliknout i na políčko Get my keys, to znamená chci svoje klíče. Ty klíče ty se vlastně ukážou v době, kdy host má nebo když je už check-in čas, nebo když ten pokoj je připravený. To znamená, nejčastěji je to právě po tom check-in čase
A tak já to ještě jednou spustím. A takhle to vlastně vypadá v telefonu, kdy my mu dáváme ještě možnost v případě, že by bylo něco špatně, se s vámi spojit, po případě šerovat tyhle ty klíče vlastně v rámci celé skupiny a po případě se dostat zpátky na takzvaný guest web, kde má veškeré informace. Takže on jenom přijde, klikne na tlačítko a vlastně ty dveře se mu otevřou. Tak, takže to je první řešení, který se nám osobně zdá velmi dostupné a pro vás vlastně podobně funguje, v případě, že už máte Bluetooth, takhle podobně může fungovat i ta mobilní aplikace. Trošičku jednodušší, teď myslím cenově, méně náročný, jsou takzvané boxy na klíče, kterých je na trhu už také velké množství. Já jsem si tady dovolila použít našeho partnera Kiguru, kteří vlastně na míru dělají boxy, do kterých vaši plastovou kartičku nebo i klasické klíče vy do nich uložíte. A tak, já jsem si tady zase připravila jedno video. Tak a vy si tedy připravíte klíče, které zase komunikuje to s Horesem. Já si takhle přejdu sem. Takže máte nahranou Hores rezervaci, známe tedy jméno a známe i opět pokoj. Jakmile toto známe, MyStay opět má veškeré informace potřebné právě pro to, aby zaslal klíče. Tady vlastně vidíte, že je možné opět přeposlat znovu klíč a teď ještě se podíváme na to, jak vypadá ten e-mail samotný. Ten e-mail si můžete upravit, tady je poměrně velmi jednoduše napsaný. Vy můžete vlastně popsat i, kde je ten box, jak se dá vyzvednout. Je možné tam dát třeba odkaz i na video, jak se to vyzvedává. Každopádně tam pošlete speciální PIN. Host přijde potom na recepci a jakmile má vyřízeno, tak si tady vlastně na té hlavní ploše toho displeje naťuká ten svůj kód, jemu se vlastně rozsvítí ta schránka, která je jeho, otevře se a on se vlastně z něho vyzvedne bezkontaktně, nebo tak trošku kontaktně, ale bezkontaktně, co se týká lidí, tak si vyzvedne ten obsah, který jste mu tam nechali. Tohle je úžasné řešení právě pro jako náhrada nočních recepčních právě v menších podnicích. Na druhou stranu máme to nasazené i ve větších hotelech, cca 50+ a funguje to taky úplně parádně. Takže další možnost jsou elektronické boxy, kde si host vyzvedne pouze tu jednotlivou věc, kterou mu tam necháte. Třetí část, kde máte možnost, a je to nejčastěji, když třeba rekonstruujete hotel, tak myslet na to, že jsou možnosti takzvaných PINů a nebo QR kódů. Tady jsem si dovolila přidat jeden obrázek, který jsem v tomto hotelu jsem byla já osobně, jmenuje se hotel Bastardo v Madridu a oni vlastně vám před příjezdem pošlou QR kód právě v celou tou cestou, tak jak jsem vám popisovala, jak u těch boxů, tak i u těch klíčů. Akorát v tomto případě, v tom e-mailu, není PIN a není tam odkaz na to, kde bych si klikla na tlačítko, ale dostávám tam jenom reálně QR kód. Prošla jsem úplně jednoduše, u recepčního jsem se akorát pozdravila, oni mi doporučili jogu, že mám jít druhý den ráno, což jsem využila, bylo to super. A šla jsem vlastně k pokoji, věděla jsem, kde přesně ten pokoj je. A třetím pokojem byla čtečka QR kódu, kde jsem naskenovala ten svůj QR kód a ono mě to reálně pustilo dovnitř. Ten QR kód jsem mohla používat do doby, než byl checkout čas, kdy automaticky ten QR kód přestal fungovat. Takhle stejně je to potom i u těch ForSuits, po případě i u toho Bluetooth, kdy ten klíč prostě se deaktivuje v době checkoutu. Tak, a co se týká těch pinů, tak tam naopak potřebujete, tady ten příklad nemám, ale pokud byste vyměňovali zámky, tak přímo nad ten zámek se dá dát číselník, kde se vyťuká třeba 1, 2, 5 a to mě pustí dovnitř. Ten pin se opět dá zase poslat právě tou e-mailovou nebo SMS-kovou komunikací, kterou jsem vám ukazovala předtím. Takže to je za tipy na klíče nebo na klíčové možnosti všechno. A tady je ještě taková mezi možnost. Blíží se, řekněme,
tomu e-boxu nebo tomu Kiguru, kdy vlastně vy si můžete pořídit na recepci standardní velký kiosek, ale to je, řekněme, velká investice. My osobně věříme v to, že není nutné mít obří bednu, která je jednak drahá a jednak do 5 let věříme, že to bude velký přežitek. Ale vlastně všechno to, co umí ten velký nástroj online a check-in a check-out kiosku, tak umí vlastně teoreticky pouze tablet. A na tom tabletu si host může vyřídit jednak rezervaci, jednak check-in a jednak check-out. My v současné chvíli připravujeme sekci check-inu a check-outu. Tu rezervaci k tomu budeme přidávat až na základě partnerství v případě příkladem z Bookassist. Ten tablet my věříme, že je malý, chytrý, efektivní a šetřící náklady, protože celkově ten náklad za jeden ten check-in tablet dle teoreticky vašeho výběru může být okolo 20-30 tisíc a k tomu je možné, pokud máte elektronické klíče už nastavené, tak nepotřebujete ani vydávač karet. Pokud nemáte ten luxus právě těch elektronických klíčů po případě Bluetooth aplikace, tak je možné i k tomu tabletu přidat takzvaný vydavač karet, to znamená key card dispenser. A ten dispenser nebo ten vydavač těch karet se dá vlastně to řešení, které připravujeme my, tak je přes buď Wi-Fi, anebo přes Bluetooth mezi těmi dvěma softwary. Takže není nutné tam vést nějaké dlouhé dráty, někde to napojovat a vlastně host akorát přijde, nakliká si zde svoji rezervaci a ten vydavač karet tu kartičku nabije, tak jak by to udělal standardně recepční, vyndá mu plastovou kartičku a vlastně ho nechá jít na pokoj. Takže to je taková mezifáze, něco jako Kiguru, akorát tady vlastně si host může teoreticky nebo prakticky přes ten kiosek dokonce i vyřídit celý ten check-in. V tomhle případě to není úplně bezkontaktní v tom směru, že je nutné šahat na něco, co je v prostoru a každopádně dobrou údržbou se právě i v covid době dá zamezit, řekněme, problematice šíření nemoci právě přes ty kiosky. Takže je to možná věc, každopádně důležité je vědět, že ta věc je v tomto případě šetřící náklady a je velmi efektivní, co se týká pořízení a nasazení. My v současné chvíli testujeme ten vydavač karet, tak aby to šlo poměrně jakoby jednoduše a rychle. Co se týká velkých kiosků, i tak si věřím, že je to ušetření času a ušetření práce a hlavně nákladů právě pro vás. Takže teď opouštíme klíče a trošičku se ještě vracím vlastně k možnosti udělání online check-inu a k té změně konceptu recepce. Ti, co neudělají check-in před příjezdem a neudělají si ho ani na kiosku, to znamená opravdu chtějí mít ten face-to-face zážitek, je možné, abyste dali, a teď si představte do budoucna, vaše PMSO do tabletu, nebo stačí v podstatě rychle MyStay a je možné pomocí QR kódu nechat hosty, a teď už míříme i na skupiny, ať už menší nebo větší, nechat je naskenovat QR kód právě s digitální kartou. Vy si je všechny posadíte v klidu v lobby, nabídnete jim kávu, nabídnete jim možnost dalšího upsellu a v té době, kdy oni si vlastně naskenujou pás a všechno, ať už to udělá recepční s nima pomocí toho tabletu, ale představte si ten zážitek. Oni sedí v klidu v lobby, nemusí tam někde stát, ale jednoduše si ten recepční přes ten vlastní tablet, po případě přes právě tablety a telefony hostů, tak si to vlastně vyplní tu registrační kartu na místě, ale online. To znamená, to zpracování potom té check-in karty neuvízne na papíře, ale už se rovnou propíše přes MyStay rovnou do Horesu. To znamená, tato integrace už je hotová a dost masivně využívaná. To znamená, všechno, co se udělá na online check-inu, se automaticky propíše do Horesu. Takže už tam není žádná administrace pro ty recepční. Takže
QR kódy s check-in kartou na recepci. Dá se to využít teda 2 způsoby. Jednak recepční s tabletem vyplňuje tu check-in kartu s hostem z vlastního tabletu a po případě je možné třeba skupinám našerovat právě ten QR, který buď můžete poslat i před příjezdem turoperátorům, ale tady k tomu ještě, to je úplně separátní tematika, a nebo vlastně ten QR kód nasdílet, nechat lidi usadit, v klidu si odpočinout, během toho si vyřídí registraci a následně už je pošlete pouze do pokoje. Takže je to velmi rychlé a efektivní řešení, které je docela dost dobré onboardovat. Tak a teď ta otázka. Když teda vyřídíte tu administraci, co dál? Aha, mám pro vás dobrou zprávu. Je tady doba, kdy hosté v případě, že jim vyřídíte tady tu nepříjemnou záležitost nebo ten nepříjemný proces na recepci, tak jsou, řekněme, takový povolnější k věcem, jako jsou zážitky. A pro vás je důležité si uvědomit to, že je plno hostů, kteří s vámi rádi budou sdílet, co u vás chtějí dělat. To znamená, sbírejte a používejte data, která s vámi host chce sdílet. Jak se říká, co host, to jiné potřeby. Je důležité začít sbírat důležitá přání každého hosta, abyste mu je mohli splnit a tím pádem získat i lepší revenue a lepší ohodnocení potom od toho hosta. Takže nechte hosty, ať vám sami sdělí, co chtějí, jelikož jedna osoba milion přání a jedna osoba i různé osoby v jednom těle. To znamená, jeden týden je to businessman, o víkendu je to taťka od dětí a třetí víkend si s manželkou chtějí vyrazit na romantický víkend. Jedna osoba, ale absolutně jiná přání. Takže je vždycky důležité se každé té osoby zeptat, co zrovna dělá nebo jede dělat do toho vašeho hotelu. Jakmile to víte, můžete s tím začít pracovat. A to jednak automatizovaně online, to znamená, my například máme chytrý katalog, kdy jakmile host označí nějaké filtry, které ho zajímají, tak vlastně my mu přednabídneme jenom ty nabídky, které vyhovují té jeho volbě. Takže finskou saunu nebudu nabízet vyloženě taťkovi, který přijel na rodinný výlet, tam prostě mu dáme hlavně aktivity na zabavení dětí a zábavu právě s nima. A naopak, co se týká navýšení, tak je tam až 45% navýšení náhledu na ty vaše služby právě tím, že ty nabídky personalizujete. No a moje oblíbená věta, odemkněte recepčního ve vašem recepčním, což je skvělá věc, kdy vy tu nepříjemnou práci, která je vlastně strojová, já nechci říct zbytečná, já vím, že je povinná, ale je vlastně zbytečná, ať už vyplňování papíru, přepisování nějakých dat, kde vznikají i chyby, tak vy najednou můžete tady tu věc nechat strojům a softwarům a dát do rukou recepčního naprosto silný nástroj a to jsou preference hosta. To znamená, vy najednou zakouzlíte a když ten host přijíždí, tak v rámci té přihlašovací, v rámci ať už třeba Majsty nebo Horesu, tak potom můžete vidět právě ty preference. To znamená, já jako recepční se podívám, že pan Marcinko jede do hotelu Loft příkladem a dělá, vlastně ho zajímá wellness, gastro, sport a romantik. V tomhletom případě já jako recepční na té recepci můžu pana Marcinka přivítat a jelikož jsme už ušetřili těch 5 minut těch papírování, tak mu jenom můžu zmínit, že večer máme poměrně zajímavé svatomartinské hody a že se může stavit, jestli mu máte zarezervovat stůl a ještě k tomu, že máte volné místo od 5 hodin do sauny, jestli náhodou nemá zájem, protože víme, že chce wellness a chce gastro. Takže nechte vašeho recepčního zase si užít tu svoji práci, tak aby opravdu tu pohostinnost tomu hostovi dal. A výborně a úžasně se nám to odráží potom na hodnocení hostů, kteří jsou potom nadšení z toho, jaký přístup ten recepční a celkově hotel tomu hostovi dal, jelikož má o cca 5 a 4 minuty, to znamená o 9 minut na každého hosta minimálně navíc, protože se zbavil už těch administrativních věcí. Tak a 4, maximalizujte vaše příjmy, to znamená, je tam ta možnost využít toho, že hosté teď
řeší, nebo že ten nárůst online řešení a online vyřizování rezervací, ale i samotného pobytu vzrostl v průběhu covidu, vy máte tady prostor maximalizovat ty vaše příjmy. To znamená, co s tím volným časem toho recepčního maximalizovat naprosto jenom příjmy. To znamená, začněte rozdávat tu správnou pohostinnost, ten správný čas a vytvořte nezapomenutelné zážitky na míru vašich hostů. My jsme si, co se týká zážitků a marketingu věnovali v minulém díle, to znamená, určitě doporučuji se podívat právě na marketing pro hosty, který je natočený a je právě na stránkách Alta, ale jenom se tady zmíním o tom, že vy můžete prodávat, nabízet vaše hotelové služby, ať už zdarma nebo za peníze. Zdarma to může být jako ocenění toho, že právě využili celou tu online cestu, tím pádem vy můžete ušetřit náklady na té recepční straně, a nebo naopak právě můžete vydělávat. Nejčastější věci, které se prodávají, tak jsou brzké check-iny, transfer a parking, pokojový servis, room upgradey, wellness spa, jídlo na pokoj a pozdní checkout. Za doby covidu obecně strašně moc vzrostlo objednávky parkingů a objednávky pokojového servisu, to znamená jídlo na pokoj. Tyhle ty dva měly naprosto raketový vzrůst právě v době léta, a to celosvětově i vlastně i u ostatních řešení, se kterými jsme byli v kontaktu. Takže určitě je zajímavý a důležitý právě tyhle věci nabídnout. Tím pádem vy z každého hosta můžete maximalizovat ten zisk. To znamená, už to nebude jenom pokoj, ale může to být pokoj upgrade, early check-in, parking, jídlo na pokoj a po případě late checkout. Ale málo kdy se nám stává, že byl early check-in a late checkout, velmi často je jedno z toho, ale už tak vlastně jste schopni za jednoho hosta mu nabídnout vlastně více služeb. A tohle všechno můžete dělat právě i přes Wi-Fi, kdy přes Wi-Fi můžete potom nabízet i ten online check-in. Tam jsme vlastně viděli, že těch 11% check-inu bylo uděláno z takzvaného guest webu, což je to, na co tady teď koukáte, a je to právě to, že hotely využívali pro check-in, to znamená kromě QR kódu, tak využívali právě možnost Wi-Fi Success Page, kdy tu vaši Wi-Fi, na kterou jde 99% lidí, 98, tak ji naplníte právě tím zajímavým hotelovým katalogem, který je navíc chytrý, zeptá se na ty preference hosta, my vám je nasdílíme, recepční najednou má víc dat a už se dá o toho hosta starat úplně jinak. Takže to je z těch technikálí a obecných analytik a statistik všechno. Já jsem se chtěla zeptat, zdali máte nějaké dotazy. Já se podívám, zdali tady máme něco, na co jste se ptali. Tak, teď tady zrovna nevidím. Po případě, pokud máte nějaké dotazy na mě teď, klidně se ptejte. Pokud ne, tak pojedeme dál a přecházíme do druhé části. Ta druhá část je zkušenosti z praxe. Já jsem si pro dnešní den pozvala váženého hosta, a to pana Milana Prose z hotelu Love z Bratislavy. Milane, jste tady? Dobrý deň všetkým, počujete ma? Výborně, slyšíme vás, skvěle. Výborně. Dobrý den, Milane. Já vás jenom na začátek představím. Pan inženýr je rezident manažer v hotelu Love Bratislava a já jsem si tady pro vás připravila několik otázek, na které bych byla moc ráda, kdybychom se o nich pobavili. Úplně na začátek bych se chtěla zeptat, jakou jste zvolili cestu managementu v hotelu v době lockdownu, vlastně od toho března dál a vlastně po něm? Tak ono to bolo veľmi ťažké, samozrejme. Celá táto koronakríza veľmi zastihla náš biznis, to asi úplne všetko, reštaurácie, hotely a celý gastro segment. Takže my sme sa snažili v podstate v hoteli všetko robiť tak onlineovo. To znamená, že preto sme oslovili aj firmu MyStay k spolupráci, aby sme teda obmedzili čo najviac prístup teda, alebo
ten kontakt s hosťom, hej, a recepčného. Čiže snažili sme sa skoro všetky informácie poslať hosťom online. Toto bol taký základ k tomu. Museli ste propouštět nějaké taky? Museli sme, samozrejme, hej, prepustili sme skoro 70% zamestnancov, pretože ten dopyt po ubytovaní a po tých reštauračných službách samozrejme sa zmenšil, hej, ľudia menej cestujú, využívajú skôr aj čo z také aj eventov, online eventy, čiže aj kongresový biznis úplne padol, s tým súvisiace aj ubytovanie. Čiže museli sme prepúšťať a momentálne tiež pracujeme v podstate v takom obmedzenom režime, že máme asi 30% zamestnancov momentálne zamestnaných v hoteli. Dobře, takže to je 300 managementu. Jaká jste tedy zavedli opatření? Vy jste říkal, že už jste se snažili jako řešit věci online. Byly tam ještě nějaké jiné možnosti, třeba v rámci restaurace, okýnka, zavedli jste delivery? Áno, v podstate aj doteraz to funguje, lebo na Slovensku je situácia taká, že nikdy neviete, že kedy sa čo zmení, hej, veľmi rýchlo sa menia tie opatrenia a treba sa im prispôsobovať takisto veľmi rýchlo. Počas tejto koronakrízy sme mali okienkový výdaj v reštaurácii. Momentálne posledné mesiace bol možné stravovať sa aj na terase hotela, takže my sme v podstate urobili také vyhrievané stany, kde sme stravovali našich zákazníkov. Samozrejme room service na izbu, to bez toho by sme asi nevedeli existovať, a raňajky len na izbu. To znamená, že to už fungujeme asi tak od toho marca až doteraz iba na izbu raňajky. Skvěle. A zaznamenali jste vy změnu v chování hostů při rezervování vašeho hotelu? Áno, určite áno. My sme sa tomu aj prispôsobili. Chodia nám last minute rezervácie. To znamená, že rátal by som to možno tak, že je to asi tak 1,5 dňa v priemere pred príchodom. A veľa rezervácií chodí aj v ten deň, v deň príchodu. Čiže urobia úplne na poslednú chvíľu rezerváciu. Takže takisto tie non-refundable rezervácie sme absolútne zrušili, pretože to nemá význam takéto rezervácie vôbec ponúkať, pretože nikto nevie, že čo sa bude ďalej diať, aká bude situácia, takže v podstate ponúkame rezervácie s bezplatným stornom. Tak to jste úplně ukázkový příklad toho, co jsem říkala vlastně v té první části, hodně rezervací. To propaguje právě ty booking enginy a to, co přesně říkali, že to rezervační okno se hrozně snížilo právě na 3, 2, 1 a klidně právě ten den rezervace, tak to jsem ráda, že jsme si potvrdili. Chtěla jsem se zeptat, jaké plánujete další kroky? Zvažujete nasazení ještě větší automatizace v hotelu, protože vy jste si nasadili automatizované zprávy, check-in a upsell služeb, ale plánujete ještě větší automatizaci? No my plánujeme určite check-in kiosk, by sme chceli v budúcnosti, keď to už bude v nejakej takej forme, že to naozaj bude formou tabletu, lebo chceli by sme to implementovať do nášho interiéru, ktorý je veľmi taký pekný. A určite by sme tam nechceli nejakú veľkú krabicu, ako ste spomínali, tie boxy veľké kioskové, ale takéto skôr tabletovou formou. My používame v hoteli zámky, ktoré fungujú spôsobom Bluetooth, takže vieme hosťom v podstate poslať tie kľúče aj do mobilných telefónov. Ráda. Takže to by mohlo byť také riešenie v podstate myslím, že dúfam, že do pol roka to zrealizujeme. Paráda, super. Tak a jak vlastně hosté reagovali na váš bezkontaktní přístup, když jste nasadili právě třeba ten online check-in přes telefony? No ja som bol až prekvapený, že koľko ľudí to využilo, hej? Lebo nečakal som to naozaj, takýto prístup. Myslel som, lebo vždycky, keď je niečo nové, hej, pre tých hostí, no tak ľudia sa väčšinou zláknú a neriešia to, ale v tomto prípade to bolo také dosť prekvapujúce, že
že naozaj tí ľudia si ten online check-in robili. A my sme si tam zapli aj skenovanie dokladov kvôli tomu, že keď sa platí u nás vlastne mestská daň, tak niektoré osoby sú oslobodené od platby tejto mestskej dane, a to sú ľudia starší ako 70 rokov alebo deti do 18 rokov napríklad. A tieto doklady my si v podstate aj tlačíme ako nejaký dôkaz, že teda tu bývali deti a že teda nemuseli platiť tú mestskú daň. Takže toto sa nám veľmi vyplatilo. Nemuseli sme to v podstate kopírovať cez nejaké zariadenie a veľmi nám to pomohlo. Takisto ten online check-in veľmi zrýchlil proces na tej recepcii, pretože naozaj to vyplnenie tých údajov, keď to robí niekto manuálne, tak to naozaj zaberie veľa času. Jsem koukala, myslím tam padlo za nějakou kratší dobu, myslím 400 online check-inů, což je moc hezký číslo a to je jedna z těch věcí, že hosté si toto žádají. Takže super, to jsem ráda, že nám to vyšlo. A jak myslíte, že se ta celá situace bude nadále vyvíjet teď z toho obecného hlediska? Jak to vidíte? Tak ja si myslím, že už niekedy budúci rok začiatkom leta by sa tá situácia mohla zlepšiť. Že naozaj už ľudia si toho majú aj dosť a viem, že už sú vyvinuté aj nejaké vakcíny. Nechcem tu o tom nejako polemizovať, ale myslím si, že ľudia budú chcieť cestovať, že ten cestovateľský záujem bude určite veľký niekedy po marci, apríli budúceho roka. A že aj tie opatrenia sa nejako uvoľnia. Teda veríme tomu. Musíme vydržať. Přesně tak. To jsou skvělý slova na konec. A ještě jsem se vás, Milane, chtěla zeptat, jenom taková otázka, která mě v průběhu napadla. Co vy jste si z toho, tady z té celé situace vzal, co se týká třeba vaší práce, chodu hotelu, úplně, vy jste říkal, že jste něco rychle nasazovali, to znamená, byla to nestandardní situace, tak co jste si z toho vzal? Ja by som, keď môžeme ešte trošku k tomu majstri, a potom by som prešiel k tejto otázke. Ja budu jenom ráda. My sme naozaj s týmto majstri začali kvôli tomu, aby sa nám zrýchlil ten proces, aby sme teda mali takú trošku bezkontaktnú recepciu. Chcel som povedať aj ostatným, že treba si dať záležať na tom, aby sa ten majstri dobre vyplnil. Určite, aby tam boli všetky informácie správne a úplne že plné. A potom vlastne sa to vyplatí používať, lebo ten host nechodí potom toľko na recepciu, keď sa tam všetky informácie, všetko vidí v mobile. A takisto musím povedať, že sa nám zvýšilo revenue v niektorých segmentoch, pretože sa nám pohli veľmi room upgrady, a to naozaj asi o viac ako 100% v porovnaní s minulým obdobím. A takisto aj predaj služieb, čo sa týka, my nemáme žiadny wellness ani nič podobné, ale nám sa zvýšilo v podstate masáže na izbe, ktoré robí naša extra masérka, tak tam sa to tiež zvýšilo, myslím, že okolo 120%. Takže toto bolo veľmi dobré, čo sa týka revenue. Čo som si zobral z tejto situácie? No, ako to povedať? Táto situácia nás všetky prekvapila, ako takáto kríza myslím, že tu ešte nebola. Aspoň ja to tak teda cítim, čo sa týka nášho hotela a okolitých hotelov. Vy ste hovorili, myslím, že okolo 8% obsadenosť na celom svete zo štatistík. Ja si myslím, že nás to tak trošku spojilo, tých kolegov, ktorí tam mám v hoteli, že proste, že musíme pracovať momentálne, máme trošku aj viacej času na rozmýšľaní nad tým, že čo by sme mohli v hoteli zlepšiť. My konkrétne, napríklad majiteľ sa rozhodol, že síce máme krízu a to revenue nie je také veľké, ani tie tržby, ale predsa len zainvestoval a napríklad rekonštruujeme jedno poschodie v hoteli, hej. Čiže nie je to také, že by sme šetrili peniaze úplne na všetkom teraz, ale teda využívame to menšiu obsahovosť na to, že rekonštruujeme napríklad. Ráda. Takže využívání vlastného voľného času.
Áno, presne tak. A rozmýšľame nad tým, ako teda veci zlepšiť, čo by sme mohli robiť inak. A máme veľmi často meetingy, čiže nie je to také, že len niekde posedávame, ale proste máme také brainstormingy a proste riešime veci, že čo do budúcna. A skôr myslíme tak, že lebo my sme mali okolo 90% obsadenosť ročnú, čiže rozmýšľame nad tým, že keď budeme mať takúto obsadenosť, že čo by sme mohli ešte lepšie robiť, ako sme to robili predtým. Zhrnieme si všetky reviews, ktoré sme dostali z TripAdvisor, z Bookingu a z rôznych ďalších portálov a riešime veci, ktoré boli zlé a ktoré by sme teda mohli zlepšiť. Čiže toto je momentálne naša situácia. Milane, to zní naprosto fantasticky. Moc krát děkuju za váš čas, za sdílení vašich názorů a zkušeností. Takže ještě jednou moc krát děkuji. My jsme se tedy tímto nachýlili úplně na závěr našeho webináře. Doufám, že jste si ho užili minimálně tak jako já. My vlastně, tak jak říkal pan inženýr, tak se mají vyzkoušet a já jsem tady taky zastánce toho, že všechno zlé je pro něco dobré a to, že nám teď byl dán čas na to, že máme vlastně méně práce a teda nemůžu říct, my naopak vlastně dáváme to naše řešení, se snažíme nasazovat co nejvíce. V létě jsme to dali jako takzvaný anti-covid kit, čímž nás ocenila Mezinárodní zdravotnická organizace právě proto, aby se ti vaši hosté mohli rychleji a bezpečněji navracet do hotelu. Tady vlastně úplně na konci jsem chtěla říct, že si to můžete to minimálně určitou část té bezkontaktnosti vyzkoušet sami díky vlastně skvělému napojení na Hores, který máte a čím bych chtěla týmu Hores a Alta poděkovat za parádní vstřícnost, co se týká napojování hotelu i právě v té covidové době, kdy ta integrace je standardně placená, tak bývala neplacená, vlastně v létě jsme vám dali tu možnost. Takže ještě jednou bych to chtěla na závěr tady toho druhého webináře shrnout. Moc krát vám děkuji. Neváhejte to vyzkoušet s náma. Ty možnosti jsou tím, že my vlastně jsme dali cenu per rezervaci, to znamená, nemáte obsazenost, nemusíte vůbec nic platit, neměla by vás to zatěžovat. Neváhejte se na nás obrátit, ať už na mě. Já se jmenuji Pavlína Zichová, jsem na LinkedInu, po případě mě můžete oslovit přes můj e-mail nebo na moji kolegyni Marianku Víkovou, kterou můžete vlastně oslovit ať už na info@gomajstej.com a nebo na tom telefonním čísle 245 009 099. Takže my jsme vám k dispozici a i kdybyste potřebovali jenom zkonzultovat vaše nápady, co se týká bezkontaktního přístupu, snídaně na pokoj, jak využít vaše stávající řešení, aniž byste pořizovali něco nového. Nechte se inspirovat právě od pana Milana tím, že je teď prostor na to se zahloubat do toho, co bylo předtím špatně a jakmile se vám vrátí hosti a ty hosti se vám určitě vrátí, tak jak vlastně z toho teď mála udělat to maximum, mít to automatizované, ale hlavně z toho každého hosta případně vydělat víc, protože ti hosté ani občas neví, že se u vás dá koupit něco navíc, i kdyby si tu věc klidně koupili. Takže to je za mě, předávám slovo zpátky a teď nevím, jestli do Horesu nebo do Alta, každopádně vám moc krát děkuji za pozornost. Ještě mrknu, jestli náhodou tady možná jsou chaty, tak se podívám, jestli máme tady nějaké dotazy. Tak tady už bylo hodně odpovězeno. No, máte třeba někdo dotazy přímo takhle na mě nebo na pana Milana? Můžeme si o tom rovnou takhle popovídat. Zkuste klidně i zapnout mikrofon, ptejte se. Pokud nikoliv, tak asi tuto sekci považuji za skončenou. Moc krát vám děkujeme, že jste s námi takhle byli. Děkujeme moc. Tak, na záver sa pripojím ešte ja k tomu. Ďakujem pani Pavlíne za zaujímavý webinár a za predstavenie veľmi zaujímavých riešení pre vás ako hotelierov. Pre našich zákazníkov pripomeniem ešte budúci webinár, ktorý sa bude konať na budúci týždeň 17.12. v obvyklom čase 10. hodine.
kde budeme sa rozprávať o riešení Booking Engineu, bude predstavené riešenie firmy Bukolo a téma webinára bude Bukolo si vaši hostia zamilujú. Takže ešte raz ďakujem Paulíne Zichovej, ďakujem firme Hores Plus a pánu Kuncovi, že sme sa mohli spolupodielať na tomto webinári. Video z tohoto webinára bude zverejnené na našej webovej stránke, keby niekto mal záujem. Takže ešte raz všetkým pekný deň a dovidenia na budúce pri ďalších webinároch. Mockrát děkujeme a díky moc, pane Prosy. Díky moc. Naschle. Mějte se. Ďakujem. Dovidenia. Dovidí.